Já dám Instagram. Tak. Co můžeme dát na Instagramu? Já nevím, jestli máme nějaký, co jsme měli tady v chatu, že nějaký nový, no. Tam klimat, forum, a tak myslím, že tam Pavel, jo, super, posílal nový video, tady ještě. Tak. Takže první věc na Instagramu jsou ty reely. Já to třeba dělám tak, že když máme třeba takovou skupinku na ty klimatické věci, tak je tam jeden limit těch 90 vteřin a já to většinou dělám tak, že když nevím proč, co mě dělá Telegram, že občas když tak štvrzil a že to video, počkat, teď nevím, tam sdílet a dám tady rovnou na Instagram a dám ho jako reel a tady dám uložit koncept česky. Protože někdy mi to blblo trošku, že mi to házelo ne na ten účet, který jsem chtěl. Text jakoby dávám na český, na anglický. Tak, teď tady mám trošku méně, ale ty videa fakt, nevím, někdy zajdou tady silná bouře v Dubaji 3800, tady od Mirka na 30 000 zašlo video. Tady některý, tady i sám čekají český čekají české časy, taky 5000. Takže to má smysl pravidelnost, nikdy nevíme, kdy to video zajde, protože tady je to vidět, že prostě některý mají málo a některý 2000, 5000, tady 700, tady zase jenom 80, tady zase méně 9000, tady asi zatím nejlepší 35 000. Takže vlastně Instagram má potenciál. Potom možná můžeme i do toho natočit, ukázat Mirkovo trávničkovou profil, to je super. Ale jak vlastně, takže ten reel, buď normálně, když máme video v telefonu, tak můžeme představit to plusko uprostřed, tak můžeme tady je příspěvek, příběh anebo reel. A přes ten reel to tady můžeme rovnou nahrávat. Já, protože už jsem si ho jako dal jako ten koncept, tak si vlastně otevřu ten koncept, vyberu ho, tak, a co tady můžeme dělat? A já nevím, jestli vy to bude v češtině, tak já se budu snažit říkat, jak to je v češtině, tady to upravit, ten, cover, nevím, upravit ten obrázek, náhled. Tak tady můžeme vybrat na tom Instagramu normálně, co tady, víš, proč se to děje. To mám přijít docela zajímavý. Dám jakože. Tak. A tady also share to feed, já to mám vždycky kliknutý. Tady můžeme napsat nějaký popisek. Každým dnem dochází k mnoha klimatickým událostem. A proč se to děje? A co s tím z nás udělat? Jedna čas se převzít zodpovědnost. Tak. Sledujte a sdílejte forum. No. Jo. Nový forum. No. Tam si dám takhle ty čipky. Globální krize
zodpovědnost. Tak. Ještě možnost nějaký, já třeba dám v češtině zodpovědnost, v angličtině jako responsibility, což je jakoby, já teď ukazuju to video v češtině, ale myslím si, že je důležitý hlavně to angličtinu dělat. Zodpovědnost globální krize, změna. No, takže můžu třeba nějaký hashtagy. Myslím, že včera na hovoru zaznělo, že je dobrý dávat přibližně ty 3 na tom Instagramu. Nevím, ale myslím, že jich teď dát i víc. Já potom tady dávám vždycky to i přidat, tak aby mi mohli psát. Tlačítko. Tady témata, to jsem nenašel nic, co by bylo jako dával nějaký smysl. Nevím. Takže témata nepoužívám. Lokace, to je důležitý, takže já většinou dávám USA na tom anglickém účtu, ale tady je ten český, dám Česká republika. A tady je připomínka. Já to tam s tebou můžeme vytvořit přes tuto ten čas, kdy to bude a nějaký název. A ono se to u těch našich reelsů objeví tam jakoby datum a když na to člověk klikne, tak se mu ukáže to, co tady máme. Takže já to mám třeba to sledujte, globální krize zodpovědnost. Tak, mám tady doporučit na Facebooku. Tak a co je možný tady v tom povrchovém nastavením, tak když chceme těch reelů udělat víc na jedno, tak je tady naplánovat ten reel, takže můžu vybrat čas, což se hodí, že třeba můžu zveřejnit jeden reel teď a potom několik dalších reelů jakoby naplánovat třeba po 3 hodinách, po 4 hodinách, a teda se třeba naplánovat 4 na jednu. Jediné, co to potom teda udělá, že toto doporučení na Facebooku, těch plánovaných nejde vybrat. Takže, ale je možný ho potom tam dokliknout ručně takové později. To je všechno a teď já už dám sdílet. Tak, počkáme. A Cranberry. Vyběhka. Tak. Já se na něj můžu podívat tam, protože já bych, že Amerika je super příklad, že to člověk to tam může jen tak pleskat se všem, že se podíváte, tak u všech videí on má vodoznak z TikToku, jakože ten Instagram, mně přijde, že to nějak moc neřeší. A že jak to tam prostě jen tak jako pleská a některé videa zajdou míň, ale myslím, že tam jako třeba tuto video u nás nezašlo, na Instagramu mělo 80, Mirek ho stáhnul od nás z TikToku, jo. A dal tam, vidíte, že tam má 2 vodoznaky TikToku, že na TikToku ho už dal s mým vodoznakem. Takže tam, a pak s 2 vodoznakama, takže já si myslím, že třeba ty vodoznaky vůbec nehrajou na Instagramu roli. A dal tady, má tam to globální krize zodpovědnost. Což já jsem tam neměl, což je super, že on to takhle přidal. Takže takhle, když máme nějaké takovéhle videa, které jsou různý témata, tak tam můžeme dávat, aby to, že to lidi mají celou dobu na očích. A to video prostě zašlo na 150 000 a to jako by stáhnul, přidal tam text. Já typuji, že to mělo dojít za 10 minut. A prostě video zašlo na 150 000 a tam odkaz na forum, no. A tady, když se podíváte na ten jeho profil, tak tady se má 12 000, tady trošku míň, některý videa míň. Pak tady mám taky trošku provokativní, ale zašlo, ale často prostě nějaký ty videa vyletí, tady zase 14 000 vidím, tady zase 20 000, 16 000. A to je takový český, no. Akorát co Instagramu je prostě z začátku důležitý prostě vydržet takový, tak jak říkal na hovoru,
že ty videa z začátku třeba moc nejkno, tady má zase 40-30 tisíc, ale je možný, že ty videa prostě ze začátku u vás budou být nízký ty počty a nenechat se těm odradit, no, a je tam dávat. Takže to byl ten Mirkovo profil a ty Reelsy. A co je ještě co je ještě možný, tak můžu i najet na ten svůj profil a třeba najet třeba na toto video, dejme tomu, nebo tady tu hurikán Jižní Florida. A tady vidím ten svůj reel. Jo, takže tady dole vidíte, že jsem dal polohu Česká republika a tady to 2.12. A když na to člověk klikne, tak mu to tam ukáže, že pomínku. A jak se tam něco dal? Když jsem dělal to video, to je reel, takže jsem ho zveřejňoval a tady, opět, já tam zkusím nějaký. Tak tady je lokace a pod tím je a pod tou lokací je tady přidat připomínku, vidíš to? Tady s tím kalendářem. No a to vybereš už nějakou, jo? Začneš psat název? Jo, no tady tu připomínku, tu si vytvořím tady přes 100+, a jakmile si jednou vytvořím, takže si dám třeba připomínku, dejme tomu, já tam jenom příklad, ahoj, a že ahoj začíná 17.12. A dám hotovo. A teď můžeš tady vidět aha, promiň, já jsem myslela, že to dáváš odkaz na tu událost. Ne, je to... Promiň, už chápu. Není to. Jo, takže je to... A to ikon nám zůstane, no, takže jakoby vytvořím to tam jednou, není to přímo odkaz na tu událost, ale je to vlastně taky jakoby zabere nám to 2 kliky, nebo jednou to vytvoříme a pak vždycky 2 kliknutí a je to další šance, no, takže nevím, nakolik to má jakoby vysokou efektivitu, ale myslím, že to je lepší než nic. A jo, tady se to objeví, může to lidi zajímat. A když tady dám tu vlaštovku, tak tady jednak je to doporučení, na to předtím naplánoval, ale neměla to tam nastavený. A cokoliv můžeme sdílet do příběhu. A i třeba ten náš seriál, což je jako příběhy, jsou další možnosti, jak oslovit lidi. Já to možná ukážu z toho anglického účtu. Z toho anglického účtu ukážu třeba tuto, že to video jsme zveřejnili před chvilkou. Tak. Dám přidat do příběhu. Jo, ty videa třeba na který mají míň, ale fakt jako můžete to vám to stát a není třeba s tím nechat zastavit, no. Tak a jakmile tam mám jakoby ten... Tak tady mám možnosti, vidíte, že tady mám tu barvu, tady jakoby toho pozadí. Můžu tam přidat nějaký text. Online for responsibility. Jo, můžu tady si přidat nějaký text. Já to třeba ani si dám si dát. Jako příklad. Ale když je dávám pravidelně, tak ten Instagram nás je větší šance, že nás začne podporovat. A jednak v čem je ten příběh dobrý, že já můžu dát tuto. Můžu tady různě vědět, tady dát lokaci, tak já lokaci dám třeba, nevím, Florida, jdeme tomu, Florida. A tuto
tady se mi to objeví, ale ono to tam je označený a já to můžu takhle prstem přejedu dolů, tak já to schovám. Ale ono to tak furt je. Jakoby nezaplácávám ten příběh nějakýma obrázkama, ale zároveň furt tam, jakože když někdo by vyhledával podle té lokace, tak je šance, že to najde. Můžu tam dát, co je dobrý na tom Instagramu, odkaz. Já si dojdu skopírovat. Nejdu na Creative Sféry. Tak. A teď dám to odkaz a teď dám URL. Jo, a jdem na ten fórum. Asi je dobrý na tom Instagramu, že tam můžu dát ten text. Třeba tam můžu to nazvat. Třeba tam mám počkat. Teď jsem si to jako schoval, ten Instagram. Teď jsem si to, takhle si to tady můžu dát. Nebo jsem tam mohl napsat, sledujte online forum globální krize zodpovědnost. A tam jsem mohl dát třeba do toho odkazu odkaz zde, nebo klik here, nebo něco, co mě napadlo. Nebo jenom link tam snad. A tím pádem, jako kdokoliv se na ten příběh bude dívat, tak tam může na to prokliknout. Z začátku ty příběhy musím větší, se tam právě jedna možnost, která z nich dělá jakoby zajímavou věc a používali jsme ji na minulých konferencích a taky už jsem stál, že to lidi přesdíleli. A to je vlastně, že ono to bylo změněno třeba. Tady to mention označit, tak já můžu třeba dát podle mě něčeho třeba jako budu hledat jedno videa a to je trošku nešikovný, já si to video zatím schovám, protože je dobrý, když tam někoho označujete, tak aby jste to video, jak jsem to dělal s tou lokací, tak to takhle schovat. No jen stejně přijde upozornění, jinak to často ty lidi vidí, takže vám můžu takhle různý lidi takhle označovat. Jo, tam prostě vždycky nepám názvy. Nebo napíšu bloger. Tak. Já vysvětlím, proč je to dobrý. To označování. A to tam... Zatím to takhle necháme, tam asi 20 lidí, ale dá se to i dodat zpětně. Můžeme se na to podívat, ale co je dobrý na tom příběhu, že to tam rychle naklikáme a všem přijde upozornění, jakože byly označený a zároveň si jich to nějakým způsobem zeptá, jestli se jim to líbí a jestli to nechtějí přidat do příběhu taky, že byly označení. A když oni to přidají, tak to, jakoby, to naše video se rozšířilo na auditoriu toho, koho jsme tagli. A takhle, vím, že s tím byly dobré zkušenosti na minulých prostě fórumech, konferencích, hlavně myslím, že ty oprorokové modely, taky mi to tam několik lidí přesdílelo. A že prostě, když oni mají zase několik stovek nebo tisícovek sledujících, nebo jim můžou 10 tisíce, ale většinou se na ty, co mají několik tisíc, nebo v desítkách tisíc, tak je třeba větší šance, že to přesdílí. Jakoby z toho všem upozornění nemají tolik, a už zase jakoby jsme oslovili dost velkou auditoriu a vlastně jsme třeba jenom ten náš reel jenom takhle hodili do příběhu. Takže jestli to zatím... jinak někdo používá i
ty příběhy na Instagramu jako na montování videí, že tady z toho video stáhne. Že jsem to jakoby slyšel, že to je jako nástroj na montáž videí. Nikdy jsem to nedělal, takhle, ale tak. A já si dám takhle pokračovat dál. A tady je vidět, že to dám do našeho příběhu. Tak, a dám sdílet. A ještě to můžu třeba poslat, tady mi to dá třeba některým lidem, tak já jim to docházím. Protože já všem můžu třeba najít třeba právě bloger blog a můžu jim zvládat ještě na název já to už tam ty označení. Tak, jo, takhle někomu to tam prostě neklikám. Když to přijde, už taky jsem měl reakci, že mi to lékalo. Nevím, jak to přesdělí. A je to, tady, nevím, co bylo to, Alan Jones, on už to z těch přidal do příběhu, jestli už mu to vyskočilo. Ne, to bylo, jo, tak to je zatím, že já jsem to dal do příběhu. Jo, a tím pádem jsem udělal. Takže ho můžete vidět, že vlastně tady na příběh, tady si můžu, pojďme se na fórum, přímo s Instagram. Když nám se to přesdělí. Tady ještě, i když už mám zveřejněný, tak tečky. Když jsem nevyužil těch všech 20 označení, tak tady dám add mentions. A možná pro někoho to tady může být trošku, to tady můžeme to lajkovat nebo odepisovat. Takže můžu tady ještě přepracovat právě. Tak journalist, novinář a dám tady, jo, tady se to dělá trošku líp, to označování, že takhle z toho vyhledám, když to děláte zpětně, tak si vyfiltruje. Někdo to může mít zablokovaný, jako tady vidíte to, že mi to nejde kliknout, že je šedý, vůbec nevadí. Označil jsem další tady lidi a žurnál, tady označíme žurnály. Jo, a tady už mi to vyhodilo, až už jsem jich udělal 20. A dám přidat. Mám tam těch plných 20 a je to vlastně 20 lidí dostalo upozornění a myslím si, že to je super na tom příběhu a potom je tady i post, kam můžeme dávat videa, které jsou třeba další než 90 vteřin. Základně ten Instagram nabízí jenom 90 vteřin. Takže to je teď Instagram, já nevím, jestli asi byl všechno pochopitelný. Já mám dotaz, jestli když chceš jako oslovit to anglický auditorium, tak to máš vlastně jako, že tam dáváš jenom ty místa, které jako si zasáhnout, jako to USA, jak tam dával. Jo, přesně tak. Takže zatím mám takovou informaci. Dávat to USA a pak třeba si vyhledat tady třeba, já nevím, Amerikan, dejme tomu. A tak třeba, jo, tam tady třeba, já nevím, tady to vypadá, že to je něco amerického, tak napíšu I want live říct společnosti. Jsem to tam napsal, že sledovat nějaký anglický profily, dám mu tady follow, že jo, chvilku se to projít a sledovat anglický videa, jenom anglický, ideální.
A prostě vyhnout takový těm, nebo jako nesledovat český, nepřidávat si český, nedávat do polu český, nesledovat ruský mluvící. A tak, no. Takže jo, třeba už jemu, tady nějaký noviny, takže dám tam taky follow. Tady nevím, co to je zapsáno, ale nevím, no, ok. Jo, ale takže tím jakoby, to byly doporučení, kterým bych měl zajistit, že to bude jako na americkou auditární. Prostě jakoby mít aktivní v té anglický a označovat polohu, jakoby někde z USA a že to stačí takhle. Že právě když není jako na TikToku, že tam na TikToku potřebujete zveřejňovat tu anglickou simku a tady, že to není třeba. To přijde podobně jako na YouTube, že tam na YouTube záleží, jakoby, jestli sledujeme anglický videa, tak se nám budou doporučovat anglický videa. Takže až se vytváříme anglický videa, tak to budou pravděpodobně sledovat anglický mluvící a bude se to nabízet dalším anglickým mluvícím, takže tak no. Takže to vše. Videjka, takže já nevím, no, jestli... Jo, bylo to doufám pochopitelné. Jinak možná ještě bych doplnil tady, což je dobrý, tady edit profile, upravit profil, tak tady do profilu. OK. Můžete si vybrat tohle. Ale kde to je? Tady links. Takže tady můžete přidat externí odkaz a já jsem vám přidal třeba tady to. Přidat externí odkaz, tady mám přidat odkaz a tady název. A když se podíváte, tak v profilu tady my tady dáme ten odkaz zase na to fórum přímo. Je to stejně jako na TikToku, no, nebo jinde. Že prostě máte přímo na profil, když někoho zajímá vaše video a bude se podívat na váš profil, tak bude mít odkaz na fórum. Takže to je asi takový to hlavní. No. Takže ještě, jestli máte nějaké otázky k tomu. Za mě ne, tak já vypnu nahrávání. Dobrá. Jo, takže